Ahoj, dobré ráno. Mám tady požadavek z chatu na BATUSD a víceméně ten BAT jakoby vystihuje celkově, v jakém stavu je teďka to krypto celé. Takže víceméně máme tady ten ostrý downtrend a teďka nemá cenu zatím do toho lézt, protože my tady nemáme zatím definovaný trend. Máme tady tři vlny up a máme tady tři vlny down. Takže vždycky, když tohoto vidíme, tak dva nejpravděpodobnější scénáře jsou ABC, to znamená taková ta klasika ABC novelou. A druhý scénář je právě A, B, C, D, E a nové low. Takže všechno, co se tady děje, tak odpovídá jakoby novému low, ale člověk musí počkat na tu svoji šanci k tomu stupu, protože my jsme teďka jakoby uprostřed ničeho. Tady se nedá moc dobře definovat žádný risk to reward a doporučuji vám tady ty varianty. Takže první varianta by byla potenciální A, B, C korekce, s tím, že vlastně ten setup vypadá následovně. Počkám, jak se dokončí tady ten bod. To uvidíte podle odrazu. Jak se dostaneme nad 21.9, tak je dokončený. Takže natáhnete pěkně takhle extension a ten target je 7.8.6 až 1.1. Je to z toho důvodu, že tady jsou tři vlny, tím pádem to bude nejspíš flat a ten flat jde maximálně na 1:1 extension, což znamená maximálně na 24.2, takže 24,2 centů. A toto je jakoby ten první setup. Tak to do této zóny, s tím, že stopku bych nechal tady, normálně by měla být tady, ale vidíte, že se to vlastně kreje. Jo? A tam jde o to, že já furt si nejsem jistý, jak jsme probírali včera na streamu, jestli jsme fakt v té čtvrté vlně toho nejvyššího stupně, protože já si furt myslím, že to bude něco takové dlouho, upřímně. Jo, když se podívám na celý ten trh, tak mi přijde, že teprve teďka jsme ve čtyřce, ale jakoby nižšího stupně. Takže právě, aby jsme se ochránili proti obou scénářům, tak bych tu stopku utáhnul tady na toto high, protože toto je dostatečný high. Navíc je tady i ta trendovka a jelikož tady máme vlastně tři vlny, tak si můžeme být relativně jistí, že by to nemělo překročit ABC flatu 1:1. Jo? Takže pořád je tady jakoby dost prostoru a pak ten setup na short je tady takovýhle, jako průměrnou hodnotu. Stopka, většinou ty stopky dávám kolem těch 6-7%. A pokud je to víc, tak už jakoby fakt čekám, rozmýšlím se, těch 7% je akceptovatelných a ten setup je takovýhle. 1:3 zhruba a 1:4. Takže toto je super, toto je ten, na toto právě čekám, doufám, že k tomuhle tomu dojde. Určitě by šel do shortu, stopka je tady. Toto je první scénář. Druhý scénář je potenciální ABCDE, triangle, který vlastně by tu stopku, jak to je odraz, tak samozřejmě Dčko, Ečko. Můžete jít do shortu víceméně kdykoliv. Pokud uvidíte, že to jde sideways, tak můžete jít do shortu kdykoliv. A teďka máte dvě možnosti. Buď to do toho vlézt, dát si stopku nad předchozí high, to znamená nějakých 40-47%. Targety jsou samozřejmě stejný. A nebo toto je jakoby ekvivalent toho prvního setupu, tohle druhý setup s utaženou stopkou, protože pokud je to triangle, nemá cenu mít stopku tady, že? Stačí utáhnout nad předchozí high a nechat to jet. A teďka jakoby ideální kombinace těch obou setupů. To znamená, vždycky vlastně, když vidím triangle, tak bacha na to, co se bude dít, protože triangle je samozřejmě jakoby typická formace, která značí, že bude pokračovat ten hlavní trend, ale někdy se z něj stane jakoby bullish triangle a potom to jde na nové low. No a někdy prostě je to klasický bearish triangle a jde to na nové low rovnou. A já se vždycky snažím ochránit proti všem scénářům, když do něčeho lezu. Takže co bych udělal upřímně, když nevím, jestli se uvidíme zítra, takže nevím, jestli s tím natočí videjko, tak pokud půjdeme sideways, tak bych vlezl do shortu s poloviční pozicí, kterou plánujete zde, to znamená, vlezl bych sem takhle, stopku bych si nechal tady, klidně i těch 15%, ale s tím, že vlastně půlku dalších dokupů bych si nechal právě tady v té zóně. Jo, targety se nemění, to je jakoby furt stejný, a tady tím se vlastně ochráníte proti úplně všem možným scénářům, a o tom to vlastně celé je, ochránit se proti jakémukoliv vývoji v tom trhu. Takže toto mi přijde dobrý. Tady ten setup zkombinovat to klidně, ale musíte jít s menší pozicí, protože pokud půjdete se stejnou pozicí jako tady, tak ten risk to reward vidíte, jaký už je, jo. Ani ne 1:1. Proto musí být ta pozice poloviční, aby kdyby to šlo up, tak abyste ji mohli zlepšit a mohli jste si ten váš vstup posunout, řekněme, někam semka. Jo, a pak už zase ten risk to reward je hned tady jiný, 1:1.5. Takže takto. A když něco ještě zaujme, tak určitě pošlu videjko. Zatím.